Ahoj všem, chtěl bych vám ukázat, jak může vypadat kolo po jízdě v zimě. Tady můžete vidět kolo po jízdě v čerstvém sněhu, který se lepí. Jak přední kolo vyhazuje sníh dopředu, tak kolo do něj najíždí a sníh se lepí na vidlici a rám. Vzadu je to podobné. I zadní náboj je krásně obalený sněhem. Kazeta vypadá celkem dobře, byl jen sníh, který na pastorky nemohl namrzat, tak ho řetěz mohl snadno vytlačit a s řazením nebyl žádný problém. Při specifických podmínkách, břečka na zemi a vzduch pod nulou, sníh s vodou vyhazovaný koly na kole namrzá. Malý talíř byl úplně skryt, i na klikách je námraza. Tady se povedlo zakrýt malý talíř dokonale. Při břečce na zemi a vzduchu pod nulou namrzá i kazeta. Jedu a někdy, obvykle po přeřazení, najednou začne přeskakovat řetěz, jako když se na ojetou kazetu dá nový řetěz. Tak zařadím nějaký převod, na který to jede a jedu, nic neřeším, je tma a chci dojet domů. A doma se divím, jak to namrzlo. Tady zbyly 3 převody. Jindy zbyly 2 převody. Tohle vzniklo asi za 15 km jízdy. A kdo pozná, co je tohle? Vede z toho řetěz, je to u kola, co by to mohlo být. Jsou to kladky přehazovačky, co napínají řetěz. Kladky jsem měl větší, mezi ozubeným věncem a nábojem byly jen paprsky, ale při jízdě vznikl led i mezi paprsky a vytvořil rotující disk na obou kladkách. A to celé se točí v kouli ledu kolem ramínka. Byl jsem dost překvapený, když jsem tohle viděl. Tyto specifické podmínky jsou jen výjimečně. Aby při mrazu byla na zemi břečka, musí být zem ještě trochu teplá, obvykle to je jen začátkem zimy při prvním sněhu. Doufám, že dnešní video bylo pro vás poučné či alespoň úsměvné. Děkuji za shlédnutí.